Teorie tichého lesa. Jedná se o astrofyzikální vysvětlení Fermiho paradoxu, tedy otázky, proč jsme doposud nenarazili na jinou mimozemskou civilizaci, i když by jich podle výpočtů měly být kolem nás miliony. Tato teorie tvrdí, že vesmír je jako temný les plný ozbrojených lovců, kteří se skrývají, protože každý kontakt může znamenat smrt. A každá z těchto civilizací se bojí, že ji jiná zničí, a tak se raději skrývají. No a tohle je možná důvod, proč jsme doposud sami. A co je na tom všem vlastně nejděsivější? My se už ozvali. Naše signály letí vesmírem už desítky let a je dost možné, že tohle naše volání už někdo slyšel